Mdlívají tam hosti, jezdí tam pro ně sanitky, družička tam nám i začala rodit. Celý den na baru na pivku. Čechismus, jo. Bylo to hrozně lidský. Proč mu jako kradu vlastně jako záběr? Provize jsou na denním pořádku. Takhle já prostě tu fotku přesně chci. Vítáme vás dneska u druhého dílu našeho podcastu The LOV Edit a dneska tady sedím se svým blízkým kamarádem a skvělým kolegou, profesionálem v oboru, řekla bych, a je to nikdo jiný než videograf a fotograf Filip Jágr. Takže Filipe, zdravím. Ahoj, díky moc za pozvání. Mám se dobře. Teďka jsem se vrátil akorát s dcerou z Dubaje, jsme tam byli na jarňákách, trošku mě skolila nějaká viróza, ale teďka už se cítím dobře a už se těším na novou sezónu, no, musím říct, už se to blíží. Jsi ready? Jo, už jsem ready. Jakože přes tu zimu už jsem si dostatečně odpočnul od těch svadeb, že teďka už jsem v takové té fázi, že mi to chybí, že už se na to těším. Všichni máme nedostatek vitamínu V. Přesně tak. Tak jo, a jsi ready na podcast? Jsem ready na podcast. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Doufám, že tady někoho neugrilujeme zase. Můžeš nám říct něco o sobě a o tom, jak jsi se dostal k natáčení svadeb? Tak o sobě. Já jsem teda Filip Jágr, jak jsi mě uvedla. Točím nejenom svatby, točím už 10 let a vytvářím nějaký teďka poslední dobou i fotky a nějaký celkově content na sociální sítě. A ke svatbám jsem se dostal, to je vlastně taková vtipná historka, za to může ještě moje ex-manželka Martina, která byla vizážistka, nebo pořád ještě je vizážistka a líčila hodně svatby. A jednou mi takhle říká, a nechceš zkusit natočit nějakou svatbu? A já si říkám, tyjo, svatby. To je takový jako specifický obor, jo. I když to teďka někde řeknu, hele, my točíme svatby, tak ty lidi, jako nechci říct, že na tebe koukají skrz prsty, ale je to takový fakt specifický obor, jo, nebere se to pořád ještě jako nějaká kvalitní filmařina. Tak jsem už tenkrát byl v tomu takový trošku jako skeptický, ale říkám si, proč ne, zkusil jsem 2 svatby kamarádům, to bylo fakt jako na zkoušku, bez honoráře a řekl jsem si, hele, jako není to špatný, docela mě to i jako baví. No a potom první ofiko svatba s honorářem, tak to už byla rovnou Gábina Kratochvílová, neboli Gábina Lašková teďka už. A to byla miska z roku 2013, že jo. Vím moc dobře. Ta nám to prostě hnedka vystřelila ten raketový start, takže první svatba hnedka takováhle pecka a pak už se to rozjelo natolik, že už vlastně jsem ani nemohl říct ne. Co tě na svatební videografii nejvíc baví a inspiruje? Hele, baví mě asi to, že je to obor, který se docela rychle vyvíjí a mění se ty styly. Jo? Když si člověk řekne, jak vypadalo svatební video před 10-15 lety, když jste jako viděli, že tam nějaký strejda přišel s velkou kamerou na rameni a pak vám odezdal 5hodinový záznam, který poskládal jenom za sebe v podstatě na videokazetě, že jo? Tak teďka je to někde jinde a hrozně se mi na tom líbí to, že se tam propisují takový ty cinematic věci, co člověk jako vidí i ve filmech, ať je to barvení nebo ta práce s tím střihem i s tím rychlým střihem, což mě vlastně jako taky neskutečně baví. A kouzelný na tom je, že vy ten příběh toho dne, toho páru vlastně dokážete, jak to říct, no, dokážete vytvořit na několik různých jakoby způsobů. A vlastně to je na tom to hezký, jo, že vlastně každý člověk, každý ten videomaker má nějaký ten svůj jakoby rukopis a není to ani vlastně jako, je to i v rámci toho natáčení, ale myslím si, že mnohem víc je to v rámci toho střihu, tam se to jakoby podepíše jakoby mnohem víc. Jo. A je vlastně kouzelný, jak každý ten videomaker to vidí těma svýma očima po každý trošku jakoby jinak a to mě na tom jako hrozně jako fascinuje. Že podle mě, kdyby byla jedna svatba a byli bychom tam 5 videomakerů, tak to každý asi uděláme jinak. Jo, já to vidím třeba v Egyptě, kde na svatbě, kde jsou 3000 lidí, tak těch videografů tam musí být opravdu hodně a po každý je z toho třeba jiný výsledek. Z každého toho jednoho konkrétního jako člověka, který stojí za tou kamerou, tak opravdu je to úplně kompletně jiná tvorba, jiný film a je to opravdu na tom znát.
Je to tak, no. Je to tak a ještě když řeknu, co mě k tomu baví, tak je to, že vy do nějakého klipu, když to beru to, co nabízíme my, tak 5 až 7 minut například, dokážete nacpat vlastně celý ten den od těch příprav až po tu party a někdy musím říct, že když se koukám třeba i na svoje video, nějaký jako fakt povedený, tak se vlastně z toho dodatej a jsou to vlastně jakoby, když to řeknu, cizí lidi, jo, ale vlastně i zpětě, když se podívám po 2 letech na to video, tak si řeknu, to byl vlastně fakt hrozně hezký den. No pro mě to nejsou až tak cizí lidi, protože já s nimi trávím trošku delší dobu. Ale mám to úplně stejně, jako když třeba potřebuji nějakou inspiraci nebo nějakým způsobem na to narazím ve složkách, tak jsem z toho taky dojatá, protože vlastně se mi to tak všechno vlastně připomene a je to úplně jako refresh těch vzpomínek a těch emocí, jo, jako. Mně vlastně přijde hrozně fajn, nebo zajímavý, že vlastně my to máme úplně vlastně jakoby obráceně, že jo, ty s nima trávíš nejvíc času vlastně jakoby před tou svatbou a pak v den té svatby samozřejmě. Já vlastně proběhne nějaká schůzka třeba, že jo, a takhle nějaký videokol, aby jsme si doladili detaily a trošku se i jako poznali, ale pak klíčový je ten samotný den té svatby a potom já s nima jsem vlastně, že jo, ve střižně a ty se koukáš na ty detailní záběry, některý jsou vlastně fakt i jako intimní, že jo, jak se tam prostě líbají, jsou k sobě blízko, mají tam nějaký jakoby něžnosti a takhle a člověk, jak je u toho a kouká do toho x hodin, prostě desítek, tak najednou má pocit, že jsou to jako nejlepší kamarádi moji, jo, a trávím s nimi zase naopak víc času po té svatbě, než jakoby před tou svatbou, no, takže to je vlastně, to je na tom to zajímavý, no. Jak už bylo zmíněno, a tvoje první svatba teda byla pro kamarády a utkvělo ti z toho něco v hlavě, něco, co si pamatuješ do dneška? Pamatuju si, protože jsem vůbec nevěděl, co vlastně jakoby od toho čekat, jo. Byl jsem takovej hodně přemotivovaný a měl jsem tam i jako spoustu techniky a vím, že jsem natahal nějaký stativ, nějaký slider, prostě jsem to chtěl mít jako vymazlený, že jo, ještě když je to první video, tak do toho člověk chce dát fakt jako vlastně všechno, přesně tak, ale vlastně jsem zjistil později, že je to vlastně na škodu. Že teď se snažím to úplně jako minimalizovat a mít vlastně jenom kameru v ruce a chytat ty momenty a nedělat tam žádný, jako ono se ta doba taky trošku jakoby změnila i tím vizuálním stylem a to, že něco je shaky, nějaký video a tak to vlastně vůbec nevadí, dodává to tu autenticitu přesně toho momentu, jo, a tak, takže to mi vlastně přijde asi mnohem lepší a člověk je rozhodně víc flexibilní, když má jenom kameru a může chytit, protože tam fakt je to o těch momentech, které se jako neopakujou, jo. Takže jako tahat někde stativ a nějaký takovýhle jako věci těžký, velký, nepřijde mi to asi úplně nějak jako potřebný. Důležité je také asi zmínit, že ty nepracuješ sám, a že tam máš vždycky vlastně kolegu nebo kolegy, takže vím, že to chytáte opravdu jako z různých úhlů, takže to není jenom jako že jsi tam sám za sebe a je to celý závislý vlastně jenom na jednu kameru, ale vím, že je jich tam vždycky víc, ale vy jste takový jako muži v černém, prostě já vás tam nikdy vlastně celý den jako nevidím a pak... Protože jsme celý den na baru na pivku. Ale potom mi vlastně posíláš třeba výběr fotek a já zjistím, že jako si mě tam chytil několikrát, vidím jako i věci, že jsem si ani nevšimla kolikrát, že tam jako s náma seš, že jste opravdu jako Men in Black a je to jako hrozně super. Hele, snažíme se být takový ninjové, jak se říká, černá, to je náš outfit, nebo respektive přijde mi, že to je takový jako dodavatelský outfit na těch svatbách, jo, ať jste vlastně, nevím, od i koordinátory, květinářek, co takhle jakoby potkávám, tak ty holky, celý ten stav jako chodí v černým a přijde mi to prostě taková dodavatelská barva a jak se říká, snažíme se být jako takový ninjové, no, vlastně být všude a zároveň být nikde. Zachytit všechno potřebné, ale nebejt u toho vlastně jakoby zbytečně vidět, no.
Jo, určitě. Já vás teda nevidím. To je dobře. jenom ráno, když vás vítám a potom večer v pozdních hodinách, když už jako si dáváme to poslední pivko třeba nebo něco a jedeme domů, tak to jsou jediný momenty. A dostaneme se trošku teďka k tvojí práci. Jak by si popsal svůj styl videografie? Máš nějaký specifický rukopis teda? Myslím si, že specifický rukopis asi má každý jako videomaker. Když je svatba, tak jsem prostě vzal kameru do ruky, natočil jsem to, tak jak mi to přišlo přirozený, nějak jsem nad tím jako nepřemýšlel a zároveň jsem to potom i nějak jakoby sestříhal. A vlastně jsem zjistil postupem času, protože člověk kouká i na nějakou zahraniční tvorbu a inspiruje se a vlastně si řekne, jo, a to je vlastně docela dobrý a takhle bych to taky chtěl zkusit natočit a to. Ale vlastně pak, když jsem nad tím přemýšlel a zkoušel jsem to, se jako stylizovat do něčeho jiného, tak jsem vlastně zjistil, že mi to hlavně nejde, jo, že mi to prostě z té kamery neleze. Takhle, jak to člověk vezme do ruky, natočí něco, pak to sestříhá, tak to je on. Mně to prostě takhle z toho jako leze automaticky, když to řeknu blbě, nemusím se nějak extra jakoby snažit, tohle jsem prostě já, takhle to vidím. A jako samozřejmě někdy jsem něco jako okoukal a povedlo se a aplikoval jsem to i jako do své tvorby, ale že bych nějak jako výrazně měnil styl, asi by to šlo, ale úplně jsem se v tom jakoby necítil. Spíš mi baví to, jak mi to jde jakoby přirozeně od ruky, tak, jak to cítím. Já můžu o sebe říct, že to vidíš moc dobře a že děláš skvělou práci. Jak probíhá tvůj proces od prvního kontaktu s klientem až po předání hotového videa? No tak ten kontakt je různorodej, hodně z Instagramu, tam když jsou nějaký placený reklamy, ty fungují fajn, nebo přesně od koordinátorek, který mi potom přidají kontakt, nebo i lidi píšou přes webové stránky. Takže ten prvotní kontakt je přesně jako, že nejdřív asi ověření termínu, protože to je vlastně věc, kdy se dozvíme, jestli já mám volno a má smysl pokračovat jakoby v komunikaci dál, nebo vlastně ne. Jsem schopný dát dohromady vlastně třeba 3 týmy v dnešní době už, který jako můžou, že v jeden den můžeme udělat 3 svatby vlastně, ale už je to takový, moc rád to jako nedělám, jo. Už jako držet si v hlavě ty 3 týmy, aby to všechno vlastně jakoby dopadlo, vím, že jsou to jako spolehliví lidi, ale pořád tam je vždycky takový ten vykřičník v té hlavě, protože víte, že tam máte svoje jméno a padá to jakoby pořád jako na mě, tak ten den je docela dost jako nervózní, jakoby, aspoň pro mě teda. A mezi tím, jak to probíhá, jak třeba probíhá ta úvodní schůzka, na co se tě většinou klienti ptají a co vlastně od tebe očekávají? Vnímáš tam nějaký jako extrémně nereální očekávání třeba, nebo spíš je nějakým způsobem vedeš do toho, že vůbec vlastně neví, co od toho očekávat a do čeho jdou? Já si myslím, že oni spíš nevědí. Tím, jak to jakoby nezažili, většina z nich je to jejich jako první svatba těch lidí, tak vlastně jakoby nevědí ani jak to by jako probíhá. Většinou si myslím, že mají jakoby strach hlavně z toho, co se týče fotek a videí, že je člověk bude stylizovat do nějakých jakoby póz, který jim nejsou jakoby příjemný, tak v tom chtějí jakoby trošku ujistit, že to takhle vlastně jako nebude. Jo. Samozřejmě jsou nevěsty, který vám pošlou z Pinterestu už jakoby, nebo z Instagramu vybraný pózy a takhle já prostě tu fotku přesně chci, takže takovou fotku jim prostě jako uděláte a na tom místě je prostě musíte trošku jako naaranžovat, když to řeknu jako blbě, ale jinak já mám rád, když je to jako přirozený. Zase o mě skoro vůbec ty lidi, ten pár jako neví, jo, nějak do toho úplně jako nezasahuju. Samozřejmě, když tam je zrovna něco hezkýho a oni to udělají přirozeně, tak jim řeknu, pojďte to ještě zopakovat, jo, ale úplně do toho jakoby nezasahuju. Takže potom, co nás normálně kontaktujou písemně, tak většinou probíhá přesně nějaká jakoby schůzka po covidu. Dřív to byly jako i osobní schůzky, teďka po tom covidu jsou to většinou videokoly, zase ten svět prostě trošku switchnul. Měli jsme nedávno jeden. Přesně tak, do takového, přesně tak my jsme měli zrovna mezinárodní kol, tak tam je to jako o to těžší, ale i
tím, že já točím furt jako něco někde, jak i komerční věci, tak je pro mě jednodušší si večer sednout prostě k tomu videokolu a zavolat si, než ještě běhat někde po těch schůzkách, jako po natáčení. Já musím říct, že třeba po tom vlastně kolu, co jsme měli, předcházelo tomu samozřejmě mnohem víc kolů i s jinýma videografama. A musím říct, že i přesto, že třeba vlastně byli z těch zemí, jako je nevěsta, jako je ženich, a tak oni si prostě stejně nějakým způsobem z těch všech vybrali tebe. Že je vidět vlastně, že je tam ta nějaká podpora jakoby i třeba z mojí strany, ale hlavně ta tvoje osobnost je v tomhletom asi rozhodující. Bylo to hrozně lidský, byla jsem z toho jako hrozně mile překvapená a i oni. A že vlastně se s tím v jejich zemích jako nesetkávají. Takže to si myslím, že tady v Česku třeba máme jako super, že se dokážeme opravdu na ty lidi nacítit a být lidský, protože ty se prostě nějakým, i když máš nějaký svůj limit vlastně těch fotek, tak furt jim řekneš, jo, že nebudeš počítat na fotku přesně nebo něco takového a na hodiny přesně, že prostě minuta je po 12 a ty odejdeš domů, ale třeba v zahraničí to tak opravdu funguje, což mě jako dost zarazilo. Hele, jako jo, myslím si, že ten lidský přístup, to mě asi naučilo těch, já nevím kolik, už přes 250 svadeb asi, co máme jako odtočený, tak je vlastně, je to o té komunikaci vždycky, je to prostě práce s lidma a nemá cenu si jako v takovýhle okamžiky hrát na něco, co prostě nejsme a myslím si, že říkat věci upřímně a tak, jak jakoby jsou a co ty lidi můžou jakoby očekávat, je zrovna v tenhle ten důležitý den jakoby dobrý, aby to jako všechno jakoby věděli, tak jak to vlastně ve skutečnosti je. A přesně, jako já nelpím na nějakým jako, já to tam mám, hele většinou já jim posílám PDF-ko, kde máme různý balíčky, jak fotek, tak videí a potom tam jsou ještě jakoby pod tím podmínky, které jsou, myslím si, dost detailně jakoby rozepsaný, takže oni potom těch dotazů moc ani jakoby nemají, jo, zajímají je pak nějaký jako, nevím, a když budu prostě nenalíčená, tak mě netočte a takhle, což je jakoby jasný, až prostě nějaký final touch-upy prostě děláme a takhle, to jo, ale oni moc těch otázek potom vlastně nemají a hlavně ty lidi, když už tě oslovili, tak zkoukali na tvoje portfolio pravděpodobně, že jo, dneska prostě to máš na webu, na Vimeo, na Instagramu, máš prostě ukázky a ty lidi můžou vidět, jak ta tvoje práce vlastně jakoby vypadá, takže už si tě vybrali asi proto, že se jim jakoby líbíš a když si to sedne ještě po té jakoby lidské stránce, tak si myslím, že jako vlastně vyhráno, no. A jak to probíhá třeba den před svatbou a v den svatby? No, den před svatbou? Co myslíš den před svatbou? Připravuješ se nějak, máš nějaký jako rituál? No, tak nebo... možná mám nějakou jinou svatbu. OK. Ne, tohle to záleží, jako jsou léta, kdy těch svadeb je jako fakt hodně. Třeba po tom covidu 2022 to jsme měli třeba 50 svadeb vlastně za sezónu a to už byl jakoby fakt randál. To už byly svatby pondělí, úterý, čtvrtky, úplně to bylo jako jedno. Takže tam to fakt jako jelo skoro na autopilota, protože jakože bylo toho fakt hodně. Ale jinak, jak to říct, hele, to když už to je jak chirurg se slepákem, jo? Ten už to taky dělá v úvozovkách jako rutinu. Nechci říct, že už je to prostě, ale už toho člověk jako není nervózní. Samozřejmě na ty prvních 40-50 svadeb už člověk jako měl takový to šimrání v bříšku, jo, prostě co se tam asi může stát a zvládnu to všechno natočit a chytnu každý ten okamžik a tak dále, ale vlastně v průběhu té kariéry, jak člověk nabírá ty zkušenosti, tak je ostřílenější a myslím si, že už jsme na těch svatbách toho zažili jakoby tolik, že mě asi v tenhle ten moment si nemyslím, že by mě něco dokázalo jakoby překvapit a nějak jako vykolejit. Jo, takže den před svatbou, no hlavně nabít všechny baterky, sformátovat karty, mít karty ve foťákách a dobrá nálada, to je asi jako všechno, no. Co se stane, když třeba ti to nedovolí nemoc na ten den dorazit? Jak se řešíš? Hele, proto jezdíme ve dvou, ale musím říct, že se ještě nestalo, že bych na nějaký svatbě chyběl, byť i kvůli nemoci, no. Prostě člověk holce nadopuje, dáš si roušku a nadopuješ se lékama
a prostě to musíš odkroutit, protože hele, ty lidi si tě bukujou 3/4 roku, rok, někdy rok a půl dopředu, jo, a já jim pak nemůžu 2 dny před svatbou říct, hele, mám kašlík nebo angínu, nebo prostě nedorazím, jo. Jako samozřejmě, kdyby, já nevím, jsem si zlomil ruce, nohy, nebo byla to nějaká jako vážnější věc, tak, jak jsem říkal, dám dohromady, prostě jsem schopný dát dohromady 3 týmy, takže mám těch lidí v záloze, který bych tam poslal za sebe jakoby víc, ale musím zaťukat, dřevěnýho tady není, sklo, že jsem to ještě nemusel nikdy jakoby dělat. Jo, já jsem třeba minulý rok před svatbou měla těžkou autonehodu a už jsme vlastně taky museli řešit tohleto. Já jsem se z toho prostě, ale stejně nakonec nějak dostala prostě nemesily, auliny a všechno prostě možný a byla jsem tam. Ale jako taky bych jim to asi neudělala. To by se fakt muselo stát jako něco fakt blbýho, abych tam nebyla. Je to tak, já jsem vždycky říkal, že to by muselo být, že nedokážu prostě stát z postele a nedokážu tam prostě jakoby dojít. Jo, ale je to pro mě tak jako velký závazek, že si nedokážu představit, že bych tam jako nebyl vlastně. Jak se řeší potom na svatbě třeba špatný světlo, málo sluníčka, hodně sluníčka, déšť? Jak to řešíš ty, jak to vnímáš? Hele, musím říct, že opět dřív jsem to řešil asi víc intenzivněji než jakoby teď. Jo. Teďka už jsem, nevím, jestli už to je fakt jako těma svatbama tolik, kolik už jich bylo, ale už to prostě točím tak, jak to je. Jo, dřív jsem přesně, nebo nechci říct, že jsem byl přemotivovaný, jo, ale má takový člověk do toho jako až možná zbytečně velký zápal. A teďka prostě točím tak, jak to je, jak je to autentický. Jako jestli prší, tak prostě ten den prší. Je to prostě blbý, oni z toho můžou být nešťastní, což naprosto chápu a mají na to právo, ale přece zase si nenechají zkazit ten den tím deštěm, jo. Takže vy tam jste od toho to trošku samozřejmě zachránit, být tam pro ně i nějaká jakoby podpora, že to bude vlastně hezký i tak, prostě bude to jiný a dá se udělat hezká i dešťová svatba vlastně v podstatě. Když oni se hecnou, tak měli jsme nevěstu, která si vlezla i pod vokap vlastně a vypadalo to jak z reklamy na Armaniho. A jo, dá se s tím pracovat, jako jo, když jsou tomu ty lidi otevřený, tak ty možnosti určitě jsou. A příliš sluníčka, tak to se vyřešit dá, jako to se většinou ty aktivity, jako i krájení, já nevím, dortů nebo hotkytkou, nebo nějaký portréty se dělají prostě v podvečer, že jo, kdy už je to jemnější to světlo. A je potřeba na to myslet, je potřeba na to být připravený prostě tady na ty krizové situace a je to asi jako dobrý komunikaci i třeba s agenturou nebo po případě s někým, kdo tu svatbu má na starosti. Určitě. Je to dobrý mít samozřejmě nějaký harmonogram samozřejmě a tady ty body, co jsou pro fotku i video důležitý, si říct, kdyby jsme je prostě jakoby dělali a říct si ty alternativy, že hele, prostě tady bude červen, tak super sluníčko bude třeba v 7, když vám to sluníčko bude svítit, kdyby vám nesvítilo, tak to můžeme udělat jakoby kdykoliv přes den v nějaký mezeře, například, jo. A hele, jako za mě ta svatba je takovej živý mechanismus, jo, protože přesně, hele, počasí neovlivníš, může se stát vlastně jakoby cokoliv, jo, jsou vedra, nevím, omdlívají tam hosti, jezdí tam pro ně sanitky, jedna družička tam nám i začala rodit jednou, jo, může se stát jako fakt spoustu věcí, které ty jako nemá šanci vůbec jakoby ovlivnit, ale důležitý je se na to nějakým způsobem adaptovat, jo, být flexibilní a umět to řešit za pochodu, prostě takovýhle věci, což ty určitě vlastně znáš, že jo, a nás se to vlastně jakoby týká taky a vlastně jestli se, já nevím, dort nebo kytka nebo cokoliv jako prohodí, že se blíží bouřka třeba, jo, nebo tak je to vlastně jedno, jo, jim se to prostě řekne a pojďme to udělat, ať to máte co nejhezčí. Tím se vlastně dostáváme ke spolupráci s páry a s dodavateli. A jaká je podle tebe ideální spolupráce mezi videografem, fotografem na svatbě? Ideální. No, já musím říct, že se to poslední dobou, po posledních pár let jako mnohem zlepšilo.
Jo. Takže třeba já, když jsem začínal, což je těch 10 let zpátky, tak třeba video bylo něco extra na té svatbě, jo, že to ještě neměl to každý, vždycky většinou to bylo tak, když nám zbydou peníze, anebo vlastně my video nepotřebujeme, ale někdo to prostě jako nevěsta si to tam vyprosila a tak dále. Takže bylo to spíš výjimečný, jo. Fotka byla takový to must have, což je vlastně pořád, ale to video dostalo mnohem větší váhu během té poslední dekády jako v tomhletom průmyslu. A změnil se i ten přístup těch fotografů. Jo. Samozřejmě je to, my už spolupracujeme s fotografy, který známe vlastně jakoby dlouho a ty lidi se furt jako točí se to pořád dokola, ty známý tváře. Jo. Takže už jsme v podstatě v tu dobu nějak sesynchronizovaný a víme, co, kdo, jak a snažíme si tam nelíst. Funguje nějaká jako kolegiální prostě práce a pochopení, že všichni zainteresovaní chceme mít hezký výstup, jak fotky, tak video a musíme prostě na tom společně jakoby spolupracovat. Ale dřív to tak vlastně nebylo, jako pamatuju si, kdy jednou jsem si i s jedním fotografem, jsme se tam trošku poštěkali na té svatbě, což bylo jako hodně neprofesionální, i jakoby před nevěstou a ženichem, že on něco fotil a mně to vlastně přišlo dobrý, nebo respektive ono to bylo jako jediný možný dobrý úhel kvůli světlu a tak jsem byl jakoby k němu a natáčel jsem to taky a on mi tam jako osočil z toho, proč mu jako kradu vlastně jako záběr. A tak jsme se tam dostali do takové jako lehké výměny názorů, že vlastně já mu nekradu záběr, my děláme prostě jako práci, která má být hezká jako pro ty novomanželé a on dělá fotku, já dělám teda video v ten okamžik, jo. Není to kontest, asi by to tak, bylo jinak, kdyby to byl přesně nějaký kontest a museli jste odevzdat každý jinou práci. Ale tohle mi přijde jako dost takový jako školácký. No. Takže jako to bylo hele jedinkrát, co jsme se takhle jako dostali do křížků a teďka musím i vlastně jakoby říct, že ty fotografové nám nechávají dokonce i větší jakoby prostor, protože hele, my když jim někam vlezem, tak oni dneska pomocí jednoho kliku a AI si nás odstranějí a je to úplně jako vlastně v pohodě. My to v tom videu takhle vlastně jednoduchý jakoby nemáme, nebo vlastně to v podstatě ještě jako nejde, že? Mm-hmm. Jo, takže a určitě to nechceš jako vymaskovávat a takhle, což je úplně jako nesmysl. Takže musím říct, že se to vlastně jakoby zlepšilo a opět hele, je to o komunikaci. Je fajn si říct, hele, je obřad, jestli tam jsou dva fotografové, my jsme dva kameramani třeba, tak říct si, já jsem tady a můj kolega Martin prostě běhá okolo, natáčí hosty a já natáčím prostě, co se děje u obřadu a novomanželé, jo. A teďka rozdělit si ty role, kdo kde je, aby jsme věděli a nelíst si, říct si, my, co jsme u toho obřadu, tak prostě sekundujeme jeden druhýho a jsme vlastně ruku v ruce spolu a tak dále a takhle i ty druhý, co jsou v tom terénu a nabírají prostě hosty, tak by takhle taky měli spolupracovat vlastně společně, aby jsme minimalizovali nějaký možný jako škody a zbytečný lezení si navzájem do závěru. No. Jaká je podle tebe ukázková spolupráce mezi planérem a videografem? A neříkej, že je to ta spolupráce se mnou, jo? Hele, tak všeobecně je to jako velký rozdíl, když bych řekl jít na svatbu, kde třeba jakoby koordinátor nebo nějaký planér jakoby není a tam, kde vlastně jakoby je. Jo. Musím říct, že tam, kde není, už se to jako moc často nestává v dnešní době. Ale není to ještě nereálný, jako ještě občas se jako jednou, nebo spíš je to tak, že to nechají třeba na tom svatebním místě, jo, že tam nějaká provozní té restaurace si to vezme jako pod svoje křídla a má to tam jakoby na starosti, jo. Takže z toho jsem vlastně trošku jako vystrašený, protože je to prostě jako rozdíl, když se tomu někdo věnuje jako na plný úvazek profesionálně a někdo to tam vezme jen takhle jako to. Takže jsem z toho občas nervózní, ale co mně přijde fajn je, že od ty koordinátorky vám přijde nějaký harmonogram. Ta komunikace je vlastně vyřešená hodně často jakoby dopředu, jo. Je tam harmonogram, vím, co se bude ten den dít, byť i jak jsme se bavili, teda nemusí to být na minuty přesně, jo, můžeme tam s tím hejbat nahoru dolů, ale nějaká ta šablona a ten
klid na duši, že vím, jak ten den bude probíhat a co kdy asi plus minus očekávat, tak je fajn. To mi jakoby dělá dobře. Přežiju to i bez toho, ale je pak samozřejmě blbý tam za tebou nebo za koordinátorkou svatební, tam furt chodit, a kdy bude tohle a abych jako věděl, kde mám být jakoby ready, jo, takhle já když to vím, tak je to fajn a vím, že prostě tady na tom místě se krájí dort tady, nebo přípitky jsou tady, takže už tam jakoby člověk je plus minus, jo, 5 minut předtím, než to je napsaný ready a když to není, tak se na sebe mávnem, řekneme jo, ještě 15 minut nebo něco a je to jakoby v pohodě, jo, takže zase komunikace, vědět, co se ten den bude jakoby dít, jestli tam jsou nějaký speciální jako překvapení a tak, no. My třeba ještě děláme to, že když máme třeba, právě vymezujeme většinou prostě nějaký čas na focení a na video, a takže jim tam fakt vynecháme prostě blok jako třeba hodinu a na tohleto. A zasahuješ třeba ty osobně do toho, v jakém čase to třeba naplánovat a radíš agenturám nebo plenérkám? Protože já si třeba v tomhle tom poradit nechám, tak by mě třeba zajímalo, jak je to jinde. Hele, radím, říkám, ale my už spolu děláme vlastně jakoby tak dlouho a jakoby tolik svadeb, že už jako člověk asi jako tuší, že vybrat hodinu na párový focení, natáčení třeba v 1 odpoledne prostě je kravina. Špatně, no. Jo, jakože záleží, jaký to je jakoby roční období, jaký je to prostor, jo, a rozhodně jiný to je v červnu, rozhodně jiný to je v říjnu, prostě kvůli světlu, jo, ty časy se měněj, ale je fajn to říct, kdyby to bylo jako ideální a jo, jako je fajn to jako diskutovat určitě s těma koordinátorkama. Můžeš popsat situaci, kdy je pro tebe bez problému domluvit se s plenérem na provizi? Je to pro tebe jen o doporučení, anebo očekáváš i jiný druh servisu? Myslím si, že ta provize je v dnešní době už standardní jakoby věc. A myslím si, že je to i mimo svatby, vlastně, když děláme nějaké jakoby projekty a někdo mi jako doporučuje, tak vlastně nemám problém tomu člověku jako dát 10% za doporučení nebo takhle. To, myslím si, že nechci říct, že to je slušnost, ale vlastně ten člověk vás jako doporučovat nemusí a když vás doporučí, tak bez něj by ta práce nebyla, když to jakoby řeknu. To samý svatební koordinátorky. Myslím si, že to je úplně jako na místě dávat tu provizi. My máme teda stanovených 10%. Asi vlastně se všema agenturama. Já vím, že je to teďka jako hodně žhavý téma, že spousta lidí jako a fotografů a vlastně nějakým způsobem zmiňuje to, že za co by nám oni měli dávat provizi, když my vlastně vystavujeme jejich práci. Ale to, že my jsme nad tím konceptem strávili 200 hodin, že je to vlastně celý ten kreativní koncept je jako naše práce, že mají od nás kompletní servis, že díky nám tam vlastně mají zajištěný jídlo a pití po celý den, mají tam nějakou místnost na odpočinek a vlastně řešíme i faktury, vyúčtování, prostě kompletní servis. A mně to přijde zvláštní, protože, jak víš, my jsme se poznali na modelingovém jobu strašně dlouho let jako zpátky. Já jsem začínala s modelingem, kde provize jsou na denním pořádku. Bez toho by to prostě nešlo, jo. My jsme tam měli provize i 40% prostě. A mně to přijde úplně normální, ale jako zaráží mě, že v dnešní době vlastně tady ta debata jako vůbec je, protože když se podívám třeba do světa, tak to funguje tak všude, je to úplně normální. Reálnímu makléři taky neřekneš, že mu tu provizi prostě nedáš. Hele, my jsme v tomhletom, jako musím říct, že se to tady lepší, jo, ale je to takovej ten čechismus, jo, prostě pojď to vždycky nějakým způsobem obejít, jo, aby mě zůstala plná kapsa, měl jsem se dobře a jo, a navýšíme to o tu tvoji provizi jo, třeba. Jo, přesně tak, jo. Jakože, hele, já k tomu přistupuju tak, že já bych tu práci bez těch lidí neměl, jo. Takže si těch lidí nějakým způsobem vážím a tu provizi si z mýho pohledu jakoby zasloužej. Když mě dokážou jakoby prodat oni, tak
Já s tím vůbec jako nemám problém. Setkával jsem se samozřejmě i s názory a i jako setkávám, že fotografové, myslím, že nechtějí jako platit tu provizi, že jim to vlastně přijde třeba jako hodně. Jo, takhle, taky se bavíme jako samozřejmě o provizi, my máme 10% z nějakého balíčku, jo, ale bavíme se tady třeba o 5 000 ze svatby, ale zase vím, že třeba fotograf, který si bere třeba 150, tak 15 000 už je taky jako vlastně dost. Je to pořád jako adekvátní tomu výdělku, jo, ale chápu, že lidi to můžou prostě vnímat jakoby jinak a jestli jsou schopní si to léto zaplnit tou prací jakoby sami, tak asi chápu na jednu stranu, že jim to není pochutí dávat potom ještě provizi jako nějakému zprostředkovateli, ale já to tak jako nevidím. Já si myslím, že ten provizní systém je vlastně jako ta správná cesta. A myslím si, že to tak funguje i jako na oplátku, že když ty třeba přijdeš a doporučíš mě jako plenera na svatbu, tak já jsem potom ochotná ti opravdu jako za to tu provizi dát. Mně to přijde fakt normální, je to takový poděkování a vlastně si navzájem jako ve spoustě věcech pomáhám. Jo. Jako mě by ani nenapadlo říct ne, a protože asi jsem na to ale zvyklá celý život. Nejdřív v modelingu, to bylo 40%, 20%, pak u filmu, kde prostě vidíš, jak ten biznis jako opravdu funguje. A jako podle mě v tomhletom to není jiný. A já si ještě myslím, že kdyby třeba my jsme měli opravdu jako vyúčtovat tomu klientovi opravdu reálnou částku za naše služby, tak by to tady v Čechách nikdo nezaplatil. Že ta provize je takový hezký doplnění toho honoráře. Jako myslím si, že pro vás, jakože koordinátorky, planery, tak to určitě jo, no. Že vy když dáte ten tým dohromady, ten tým jako kvalitních, jakoby odzkoušených dodavatelů, se kterými vlastně vám jako dobře spolupracuje, tak je to určitě jako pro vás příjemný benefit. A jak jsi říkala, tady v Česku ty lidi nejsou zatím ještě jakoby ochotný do těch svadeb jakoby tolik investovat. Samozřejmě zase lepší se to, ale ještě tam nějaký prostor na to zlepšení je. Co by měli snoubenci vědět, když si vybírají videografa, na co se mají ptát? Tak měl by asi by ten videograf měl vlastně tvořit ty svatební videa tak, jak jim se to líbí, jo? Protože jak jsme se bavili, každý ten videograf to se stříhá vlastně jakoby jinak. Jo? V podstatě je to ten pár si vybere člověka, který jim se stříhá svatební video tak, jak on ho vidí svýma očima v podstatě. Jo? Jak to na něj působil ten den, tak to vlastně jakoby udělá. Protože každá ta svatba má prostě nějakou energii, jo? Má to nějaký vibe, nějakou atmosféru, přesně buď svítí sluníčko, lidi jsou uvolněný, nebo prší, nebo něco. Nějak to na vás jakoby působí a na každého toho videomakera to působí po každý jinak. Jo? Každý má nějaký jiný svoje životní příběhy a chce tam jako promítnout jako něco jiného. Takže to by měl být ten výběr, nějaká asi jako konstantní práce toho tvůrce. A na co by se měli ptát? No to je... Přemýšlím, na co se třeba ptají lidi mě. Hodně se ptají třeba na výběr hudby. Jo, to je taková jako alfa omega, protože vlastně jako třeba 70% toho videa je hudba. A to je jak u hororu. Jo, no, Taky tam ta hudba tak musí být, aby to dokreslilo a evokovalo to, co má. Teď nemyslím, že svatba je horor, ale je to stejný princip, jenom jako jo. No, takže jako téma hudba je docela jako vlastně velký. My máme v těch podmínkách, že vlastně hudbu vybírám já, ale mám to tam daný z toho hlediska, že přesně už se mi párkrát stalo, že prostě nevěsta tam chtěla Eda Sheerana do toho videa a tak. A ono se dostává člověk do takového... Hele, já kdybych to sestříhal na oblíbenou hudbu, jo, třeba kdyby ty byla nevěsta a řekla si, já tam chci tuhle písničku a prostě už nad tím půl roku přemýšlíš před tou svatbou a už ty si tam
v té hlavě, nebo když slyšíš tu písničku, dosazuješ nějaký ty záběry a ty momenty, že třeba do tohohle refrénu by se ti líbilo tohle. Ale vlastně já to nemůžu vědět, já ti do té hlavy nevidím, jo. Takže kdybych já to stříhal na tu písničku, kterou by si chtěla, tak já ti automaticky, když to odezdám, zklamu, protože já nemůžu trefit ty pasáže, které ty jsi už jako vizualizovala ve své hlavě, jo. To je jako jedna věc, že to je vlastně, nemůžeš zabránit tomu zklamání, protože to není úplně podle tvojich představ. A za druhý, já hrozně nerad používám nějaký jako profláknutý songy, které jsou jako celosvětově známý. Radši používám méně známý a používám nějaký mix, třeba 2-3 písniček do toho klipu, podle atmosféry rozdělit to, udělat jako pořádnou party, když byla, pak tam něco, co chytne za srdíčko, něco pomalejšího prostě, jo, a potom nějakou třeba vokální, neutrálního něco, jo. Je to takový... Hraješ si s tím. Hraješ si s tím, musíš... Hele, ta svatba je vlastně jako nahoru dolů, jo. Jsou tam prostě emoce, láska, jo, pak zase klid, všichni slzičky brečej, pak party, furt to takhle jakoby lítá nahoru dolů, tak je to takový jako hodně specifický a když vám někdo pošle písničku, že chce něco, ta písnička se rozjede a pak jede 3 minuty tak, a pak jako skončí, tak tam to prostě jako na to nenastříháte, nebo nastříháte, ale nebude to vypadat. Jasně, no. Ale tak každý máme si myslím takový, to, že když posloucháme písničku a venku prší, tak si přesně představuješ, jak jedeš v tom autě, jako, jo, a takový věci. A to samý je to s oblíbenýma písničkama u těch videí, takže opravdu se tam potom jako předejít tomu zklamání nedá. Nedá, no. A já to vidím i u nás, protože my samozřejmě stříháme spoustu videí jako pro naši propagaci. A já to vrátím třeba 10krát, než jakoby se dostaneme opravdu k tomu výstupu, který já chci a já vidím. Ale je to taky o té komunikaci, ale to my stříháme prosím pěkně jako videa do minuty nebo 5minutový videa. To není jako hodinu a půl film prostě. No, takže je to úplně něco jiného. Ale vlastně ta podstata je stejná. Máš nějaký tipy, jak se páry mohou před kamerou cítit uvolnější? Je to vždycky, opět, je to o komunikaci fotografa nebo videomakera. Je dobrý být trošku vtipnej. Člověk už i po té schůzce, dejme tomu po tom videokolu. Si je trošku předpřipravíš. Jako. Si je předpřipravíš, už se seznámíte, jo? Opadne takový ten jako ostych, je to fakt jako mnohem lepší, než přijít na tu svatbu a vidět se tam jakoby úplně poprvé, jo. I když přes ten telefon nebo počítač prostě, je to prostě pořád digitální, tak ale už navnímáš toho člověka, máš z něj nějaký jakoby pocit, nějaký sympatie a tak dále. To je jakoby určitě jako první tip, určitě jako mít schůzku nebo videoschůzku. Druhý tip, co je, a to mi dali na svatebním workshopu, co jsem byl v Amsterdamu, ohledně videa, je skvělý přijet na to svatební místo a navštívit jak ženicha, tak nevěstu ještě bez kamery, prostě přijít za nima prostě s prázdnýma rukama, hnedka je nestrašit jako strojema, pozdravit se, zeptat se, jak se mají, jak se cítěj a takhle. A jo, trošku dá takový ten small talk a pak si jít klidně za začátku točit, já nevím, přípravy. To máš lepší než já je budím, takže... Jo, takže trošku jako s tím pracovat a potom člověk už vidí asi, jakým způsobem oni fungují, jakým fórum se zasmějou, takže samozřejmě, hele, uvolnit tu atmosféru, co to prostě jde. Snažit se nebejt furt vidět, nebejt furt na očích, aby vás jako to neměli, jako, hele, někomu to vůbec nevadí, že jo, to, když tam točíš misky, nebo prostě hokejisty, fotbalisty, kteří na to jsou jakoby zvyklí, tak těm je to vlastně ta kamera úplně jedno. Pak jsou samozřejmě lidi, kteří jsou plaší trošku, který na tu kameru nejsou zvyklí, jo, když jste nějaký ajťák nebo účetní, tak jako úplně se s tou kamerou běžně do kontaktu denně nedostáváte. Takže na to chce zase trošku jako opatrnějc. No. Tak jdeme se podívat pod pokličku tvýho vybavení. Jakou techniku a vybavení nejčastěji používáš? A máš nějaké vychytávky? Neříkám úplně jako sdílet tvoje know-how, jo, ale jestli máš nějaké vychytávky, co ti usnadňují práci? Hele, musím říct, že za těch 10 let jsem se dostal úplně zpátky jako ke kořenům, úplně k minimalismu. Mám prostě jenom fakt jako kameru
mikrofon a večer si beru jako přídavný světýlko. A tím to jako vlastně končí. A starý. Přesně, nějaký deštníky na sobě a takový. Hele, já se to fakt snažím mít minimálně už kvůli tomu, aby jsem dokázal zachytit všechny možný momenty. Aby ses nezdržoval tou technikou. Aby jsem se nezdržoval technikou. Jo, a je jak jako u fotky, tak u videa. Furt mám ten foťáček jako takhle jako ready a můžeme si takhle povídat s tou nevěstou a občas to člověk na ní natočí třeba, nebo jo, chytá tam furt ty okamžiky a teďka kdybych tam měl nějaký ty stabilizátory a tohle. Tak to teda tě vystraší, viď? Vystraší, je to zase další jakoby technika. Jo, a u nás, hele, ten český trh pořád to funguje tak, že na někoho namíříte tou kamerou a to přesně vidíte jak ten člověk je přirozený, pak si všimne, že na něj míří ta kamera, začne tam jako pokukovat tím očkem a najednou začne být úplně jako strnulej a úplně si říkám, no tak to je konec. Tady už prostě žádná emoce jako nevypadne z toho člověka. Já se směju, protože já jako, jak bývalá modelka, já jsem byla vždycky zvyklá na kamery. A pak jsem se dostala k filmové produkci. A jednou jsem klapala horor v noci a vlastně ta kamera byla obrovská, byla na tom rameni a když jsem to klapala, vlastně taková jako jednoduchá věc, ale jak ta kamera přijela a byla obří a přijela na tom rameni až přede mě vlastně, tak já přísahám, já jsem prostě úplně jako ztratila řeč, klapla jsem to, celý štát mi zatleskal, protože si ze mě dělali srandu, ale jako je to fakt, jako a to, já můžu být zvyklá na kamery, jak chci, ale prostě když je tam ta technika a je obří, tak je to úplně něco jiného a věřím tomu, že v ten den, kdy vlastně ty lidi mají tu svatbu a jsou už tak jako dost vystresovaný, tak jakýkoliv jako nějaká velká věc té techniky je fakt jako dokáže úplně jako vypnout prostě. Jako věřím, že to tak je, no. Snažím se, hele, ani jako vlastně neměním třeba objektivy, mám univerzální 2470, se kterou pokryju jako celou tu svatbu. A tam vlastně na to ani není čas. Jako párkrát jsem si v hlavě hrál s myšlenkou, že to budu točit na pevný objektivy, protože ten obraz je vlastně jako lepší, ale není na to čas, to furt není. Baví tě víc highlight nebo film? Highlight. Baví mě hele, já mám rád hrozně rychlej střih, jo. Prostě rychlej střih a ty emoce, a věřím, že ty emoce se dají dostat i do toho rychlého střihu a do těch krátkých vlastně jakoby videí. A máme to i takhle jakoby rozdělený, že ty filmy stříhá ten můj kolega Martin vlastně a já stříhám ty klipy, no. Pro mě jako, ono i do těch 5, 6, 7 minut je to už vlastně jako docela dlouhý video pro mě. Jako když to porovnám přesně s těma komerčníma věcma, kdy tady točíme třeba pro Pumu a má to jako 15 vteřin jako strop, jo. A nebo Sidex, přesně. Jo, takže pro mě už i těch jako 5, 6, 7 minut je fakt vlastně jakoby dlouhých, ale ještě se nám dá udržet to tempo, ty dynamiky a rychlého střihu. V tom jako filmu, který má třeba už jako 15, 25, 30 minut, tam už to vlastně neudržíte tu rychlost, jo? Tam už to musí jít někdy dolů a musí se to někdy jakoby uklidnit. No. Jaké novinky nebo trendy v oblasti videografie tě momentálně nejvíc zajímají? Hele, teďka je hodně trendy, že ty videa jsou shaky a jsou prostě rozmazaný. Že se to natáčí na ten nízký čas a vlastně já jsem to viděl, nevím, asi třeba 3, 4 roky zpátky a bylo to takový to, jak se to nejdřív člověk zkouší, jo. A teďka, hele, tam je pro mě, je tam nějaká jako psychologická bariéra trošku, jo. Teďka vem si, že já nevím, zkrájí se dort, jo. A dělej to rozmazaný, když je to jejich jediný video. Přesně tak. Jako jo, hele, já tam mám toho druhého kameramana, který prostě jede nějaký druhý úhel, takže jakoby vím, že on tam má třeba přes lidi nějaký jako zakrojení a to jo. Ale přesně jo, teďka do jaký míry ty chceš být ten umělec a tvořit jako ten art. A pak tam vnučku babička nepozná. Přesně tak. Jo, je to ten jako jeden moment a teďka se rozhodni, chceš to natočit vlastně jako hezky, ostře. Artově. A nebo prostě artově.
A s tímhle tím já trošku jakoby bojuju, jo, jestli vlastně jo nebo ne. Samozřejmě, když z toho času je dost, tak to dokáže člověk natočit jako na oba dva způsoby. Vyhraješ si se světlem, vyhraješ si s bleskem, po případě si to nějak jako to u fotky no, dohraješ s bleskem, ale je to fakt náročný tohle to asi jako vychytat. Je to těžký, no. Musíš na to mít koule, prostě říct si, hele, je to takhle. A kdyby se tě prostě zeptali, máš tady dort? Říkám, mám, ale to je prostě jenom celý rozmazaný. Jo? Ale hele, zatím musím říct, že se mi to nestalo. Jakože asi ani jako celkově, hele, párkrát se stalo, že nevěsta měla prostě někde pupínek, tak chtěla vyměnit jenom záběr na ní z druhé strany nebo něco takového, což je vlastně jako v pohodě, ale nestalo se mi, že bychom předělávali nějak video nebo... Máš nějaký nezapomenutelný zážitek z natáčení svatby, o který se s náma můžeš podělit? Tyjo, nezapomenutelný zážitek. Hele, těch zážitků je vlastně jakoby tolik, ale nejsou tam úplně nějaký, jak to říct, no, nějaký peprný věci, jako jo, jsou tam, nebo já nevím, mně už to možná nepřijde jako nějaký peprný věci, jo, ono možná obyčejnému člověku by to asi přišlo, ale tím, že vlastně člověk je na svatbě posledních 10 let, jako... A já myslím, třeba, co tě třeba jako nadměrně dojalo, nebo prostě co máš jako vyrytý v paměti, nemyslím jako, že jsem tady nějaký peprnosti, tamhle nevěstě upadlo ramínko prostě v půlce jako krájení dortu nebo party, ale myslím, že třeba i co tě dojalo, nebo co tě překvapilo. I třeba vím, že děláš prostě hodně destinací, tak jestli jako ti něco takhle utkvělo v hlavě, že to tam máš vypálený prostě. Hele, asi bude to taková jako všeobecnější odpověď, ale z těch jako destinačních svadeb, nebo celkově svadeb jako cizinců, tak oni hrozně dobře mluvějí. Oni hrozně dobře mluví od srdce a umějí říkat fakt hezký věci jako o lásce. A což pro mě jakoby do videa je jako úplně jako nenahraditelná jakoby věc. Jo. Ještě jak to říkají tím svým jakoby jazykem, jako samozřejmě na 95% je to vždycky jako angličtina, jo, ale v té angličtině to zní zaprvé prostě mnohem líp než v té češtině. Ty lidi umějí mluvit, nezadrhávají se, nepřeřekávají se a jsou víc showmani, jo. Tady u nás je vidět, že ten člověk, který mluví, je fakt jako nervózní a jako neříkám, že to nemůže být hezký, jako taky jsem zažil i hezký český jako proslovy a různé věci, ale v tom zahraničí mě to fakt jako dojímá. Stalo se párkrát, že jsme měli tak jako hezký mluvený slovo o lásce, že jsem si to potom nechal i jako, že jsem si to zaznamenal a nechal si to přepsat jako do textu, kdybych to chtěl někdy jako někam použít, protože to bylo fakt jako hezký, no. To je hezký. Je to tak, já to taky vnímám, že vždycky, když nám tam jako povídá někdo anglicky, tak je to fakt jako, já vždycky mi takhle tečou slzy, holkám tečou slzy, co tak na sebe koukáme, jakože je to, tohle já mám taky, no, jako tady takovýhle nějaký jako highlighty právě z těch dnů, tak to mám taky teda vypálený v hlavě. No a celkově mám pocit, že ty zahraniční svatby, tam je takový zajímavý, jak to říct, takový, oni vědí, ty cizinci, že když chtějí hezký video, tak proto musí něco udělat. Jo. A jsou ochotní proto něco udělat. Už se mi stalo tady v Česku, že lidi jsou různý, ale jako je to tak i, že někdo s tebou fakt jako jedná jako s dodavatelem, někdo s tebou jedná jako s kamarádem a tak dále, ale někdy je ten pocit, hele, my ti to tady platíme, nic po nás nechtěj a natoč nám prostě skvělý video. Ale ono to takhle jakoby nefunguje. Jo. Je to o té vzájemné spolupráci. Je to o té spolupráci a to video je o nich. Jo. Oni tam jsou prostě na 80% záběrů jsou jakoby oni a je to jakoby o nich. A musí se tam něco jakoby dodržet. A když vidím právě ty dražší svatby a zahraniční svatby, tak se mi líbí ten přístup. Byl jsem i v Rakousku a to jsou třeba 4-5 denní svatby, kdy třeba fakt párový je jenom odpoledne vyhrazený úplně až po svatbě, vůbec se tím nezatěžujou jakoby ten svatební den tím, aby se neodtrhávalo od hostů a tak. A ty lidi jsou fakt ochotní
jít tomu naproti. A když se něco řekne, tak jsou ochotní to udělat a jsou za to vlastně jakoby rádi. A mají i nějakou konstruktivní kritiku svojí, že jsou i schopní mi poslat nějaký videa konkurenční ze zahraničí a vlastně říct, tady se nám třeba líbí, tady to, jak zpracovali, ale tady u těch se třeba tady to. S tím dají tu práci. Dají si tu práci, vyhledají si to a pro mě to je vlastně jakoby fajn, já aspoň cítím, co se jim jakoby líbí, jakože když mi tady tyhle ty nějaký zadání nepřijdou, tak to dělám tak, jak to cítím prostě já, ale když mi někdo něco pošle, tak určitě neříkám, hele, sorry, to není můj styl, já to točím takhle a bude to takhle, jak chci já, ale jsem jakoby tomu otevřený nějaký debatě, pojďme se o tom pobavit, tohle se mi líbí, tohle moc ne, ale jestli to chcete, tak vám to jako natočím a tak dále. Co si myslíš, že je největší mýtus o práci videografa, který bys chtěl vyvrátit? Myslím si, že největší mýtus je, že hodně lidí si myslí, že to svatební video se vlastně nedá udělat hezky. Nebo jakože přesně to, jak jsme se bavili, jo, že když člověk řekne, že je svatební kameraman nebo svatební jako videomaker, tak vlastně lidi, jako neříkám, že na vás koukají skrz prsty, ale prostě neděláte tu reklamu, neděláte ten film, kde... Jo, nemáte třeba k tomu tu techniku. Jo, přesně tak, jo. Nemáš jako, vlastně nemáš žádný filmařský base, jako třeba to řemeslo. Jako já jsem točil reklamu, já jsem točil svatební video nějakému typkovi, co dělal jakoby reklamy velký. A přesně hnedka přišel a říká, jo, já koukám, ty nemáš to reklamní sklo, no, vlastně. A prostě jakože... Jo, jako dávaj dolů. Jo, dávaj to jakoby dolů, jo, je to... Hele, pro ty lidi, co jsou z toho oboru, tak ty vědí, že se tam dá udělat jako fakt super věci. A ty z toho zahraničí, co koukám, to jsou fakt jako nádherný filmy, až bych dokázal říct, že jsou to prostě jako hollywoodský trailery, jako k nějakému jako videu. Já jsem teďka viděla video ze svatby, kde to celý svatební video je točený z dronu. Ale celý. Takže jako já jsem samozřejmě nad tím přemýšlela zase z té technické stránky, jo. Hosté přijdou a já jim budu muset podepisovat, jako, že za jejich hlavy neručím, protože když ten dron jako nebo foukne nebo vylítne jinam, tak jako sorry, no. Ale viděla jsem to video a to bylo brutální. Oni to udělali tak, že vlastně to celý je natočený vlastně z tačí perspektivy, ale najednou jako ten dron sjede k těm hostům a jezdí mezi nima. Prolítne tou lokací skrz vevnitř prostě. Jo, a já říkám, tak tohle musel 100% dělat nějaký operátor, který je z Hollywoodu. To není možný. To není jinak možný, protože to je tak velká zodpovědnost za to, jako kdo ten dron operuje, že já říkám, že to není možný. A právě jsem to vzala, právě kluci se mi vždycky od filmu ještě furt smějou, že dělám svatby, že jako hezká produkce. Tak jsem za nimi přišla s tímhletím videem a ukázala jsem jim to a oni říkají, já být tím operátorem, já to bych to v životě neudělal. A to jako dělají tady Spidermany a tohle to jako jo. No jenže, protože že jo, tak to máš u toho filmu a takhle, ty to máš všechno nasetapovaný a v podstatě v vozovkách se nemůže nic stát, že protože všichni s tím jako počítají. Ale tady na té svatbě máš jako obyčejný lidi, který jako nevíš, co udělá, víš, jako že... Je to takový živý organismus, jo? Musíš na tom mít koule a fakt jako skills tohleto jako zvládnout. No. Závěrečné otázky. Už se blížíme do konce. Pojď. Jaké rady bys dal začínajícím videografům, kteří chtějí vstoupit do svatebního průmyslu? Nebát se toho, jako ten trh je nás tady hodně, jak fotografů, tak kameramanů a každý rok jako přibývají a musím říct, že jsou fakt jako dobří, dělají hezkou práci, ale myslím si, že hele, ročně je kolik 50 000 fareb u nás v Česku třeba, když vezmu, že třeba polovina z nich je třeba fakt jenom na úřadě, ale ten zbytek jako se realizuje někde venku, dejme tomu, tak jakoby ty práce je tady pořád jakoby hodně, takže nebát se toho, zkoušet nové věci a myslím si, že ten člověk to zase uvidí nějakým jiným způsobem. Podle mě každý člověk vidí tu svatbu jinak. Ta generace se hrozně mění. A i ta generace se jinak mění. Já to vidím i na natáčení, jak těch jako komerčních věcí a takhle, že ty mladí lidi
mají do toho vlastně už zase jiný drive, jiný nadhled, jedou jiný trendy a tak dále. Jo, hele, a ten obor, to video je tak rychle se měnící. Já když jsem s videem začínal před 10 lety, tak to vlastně to nebylo vlastně jako nic, že jo. A teďka co máš od těch dronů, od té techniky a všeho, že už může natáčet v podstatě jakoby každej. A nebál bych se toho. A myslíš, že je třeba dobrý mít na začátku nějakého mentora nebo vyhledat si vlastně, který ten styl je jako nejbližší a za tím člověkem jít se třeba učit? Nebo by se měli jako učit jako samovolně? Jako asi se to každému osvědčí jinak, podle mě. Hele, každému se to učí jinak. Já jsem byl třeba samouk. Já jsem prostě si tu kameru vzal do ruky, zkoušel jsem na jaký tlačítko tam od čeho je a prostě jsem točil. Když jsem něco nevěděl, tak jsem se zeptal kamaráda, který dělal jako reklamy. Myslíš, že se to dá naučit? Jo, všechno se dá naučit. Myslíš, že se to dá Cokoliv naučit? se na světě dá naučit. Myslíš si, že tam není potřeba prostě nějaký talent, který se jako počas rozvíjí? Hele, určitě. Hele, čím víc jako budeš opakovat ty věci, tak hele, když natočíš 1000 videí, tak určitě budeš dobrý v tom potom. Jo? Určitě jako budeš lepší, než když jsi jich natočil jenom 10. Jo? Čím víckrát opakuješ, a já si myslím, že jako, ať je to jakákoliv činnost, tak se to dá naučit, abys v tom byl fakt dobrý. A potom je ten rozdílovej od fakt dobrý do nějakého megatalentu. To jsou lidi, kteří jako mají něco vlastně jako extra, který na to mají oko nebo něco. Jo, to už je ta fakt jako špička. Ale abys byl v něčem fakt dobrý, tak si myslím, že to vypiluješ. Je to jenom o tom to dostatečně opakovat. A teď se chci zeptat na něco, já jsem to dneska viděla na Instagramu. A co to je? Co to plánujete v New Yorku? V New Yorku plánujeme takovej menší workshop. Chtěli bychom tam vzít nějakou skupinu lidí a by měli možnost si vytvořit nějaký foto-video content z New Yorku, protože to město je neskutečně jako fotogenický, videogenický, tam kam namíříš kameru, tak to je prostě jako krásný. A věřím, že to může být pro hodně lidí jakoby lákavý, podívat se za prvé do toho New Yorku, za druhý, já tam mám nějaký kamarádky, modelky, které by nám vlastně jakoby i zapozovali a přijde mi to fajn předat nějaký informace za mě asi, co se týče videa, za Petra, kolegu, který byl se mnou, co se týče fotek a zatím je to v plenkách, ale myslím si, že to klapne, protože už jako co vidím, ten zájem je docela dost jako velký. Takže máte ještě volné místa? Ještě jo. Myslím si, že tak do 14 dnů to rozseknem, jestli ty kapacity už jsou jako naplněný nebo ne. Super. Kde se k tomu ještě, když tak může někdo přihlásit? Určitě buď mě nebo Petrovi Horákovi do zprávy na Instagramu, tam jako zareagujeme a sdělíme bližší informace. Super. No tak jo. Tak děkuju moc. Taky děkuju, to jsme prošli, že nakonec to uteklo to jako nic, teda musím říct. Děkuju moc a tak jste to slyšeli, poslední zpráva byla velmi důležitá, takže jestli třeba plánujete začít nebo si plánujete udělat nějaký workshop, tak to najdete určitě u Filipa na Instagramu, stačí napsat a přihlásíte se na newyorský fotoworkshop. Fotovideo workshop, jo. Bude to takový lifestyle, ale i svatební. Super. No tak jo, tak se mějte. Mějte se, ahoj.